Ahoj holí, zdravím vás Pekonky a tohle je náš další díl z naší série Assassin's Creed a dnes budeme pokračovat tam, kde jsme měli skončili, což by mělo být někde zde. A tam se chceme dostat, aby jsme mohli nadále vraždit a všechny ničit a zabíjet. Hodně jsem experimentoval s mikrofonem a hodně jsem měnil software, s kterým natáčím a tak dále, takže tohle je po dlouhý době takový nějaký improvement, mělo by to být lepší, takže pokud to nedodrbe YouTube opět, jako vždy, tak by to mělo být lepší. A 3 měsíce nebylo video, Goki, 3 měsíce nebylo video a blá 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 blá, prostě nechtěl jsem točit, nebyla nálada, streamoval jsem na druhou stranu. Počkejte, já si nepamatuju, jestli tady ještě máme něco udělat. Co je tady v těch dveřích? Pán povídá. Altair, good to see you. Taky tě rád vidím. Žádný problémy jsem neměl, trust. Co říkali? OK. Jsem naštvaný, očividně, podle toho tónu hlasu, který používám v této hře. Tamir. Co udělal Tamir? OK. Já ti nevěřím nic, kámo. Vůbec nic. Dělá, že si čte knížky, dělá, že je kamarád a jen co se otočíme, šoupne nám kudlu dozad. Tak ne. Možná jsme fakt kamarádi. Je to obtížné pro mě věřit takovým věcem, ale přesto. Altair má asi kamarádí. OK. Your plan seems solid enough. That Arabic accent. Too strong. OK, mám se hejbat? OK, mám se hejbat. Dej mi to. Díky. Let Al-Mualim's will be done. You may rest here until you are ready. OK. Už můžu jít? Plus. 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 Haló? Dobré, dobré, jsme venku. Memory fast forward. Teď jsem meditoval zrovna. Memory block 2. A pokračujeme. Tamir is within the souk. To slovo další nebudu vyslovovat, protože ho nedokážu vyslovit. We're preparing large sortiment. Checkpoint reached. Good job, Gonky. Good job, počkej, teď potřebujeme Ben. To bude tudy. Wee. OK, tohle mi chybělo, protože líst po tady s tom krásným a úžasným městě, to je velice, ale velice zajímavé, každopádně. Máme jít za Tamirem, přemýšlím, kterou cestu zvolíme, můžeme jít rovně. O, kámo, počkej, ať neumřem. Bo nechci sprintovat, what the heck? What the actual poop? Dobrož. A teď pod... My jdeme v podstatě dobře, my potřebujeme rovně, tamhle podle té mapy aspoň. Řekl bych rád, že to je sever, ale je to spíš takový severovýchod, bych si tak typnul. Nevadí, snažil se s Altaire. Ne každý skákal hned od malička a byl šikovnej. Bum, dobrož. Dobrý, no ale my jsme dobrý skokaní. Nebudu předstírat, že to je těžký, protože není, ale jsme dobrý. Vylez nahoru. Já už si nepamatuju, jak se pak schovává. Ježíš, zase to ovládání, než se na to zvyknu. Vy budete psát Gonky, ty jsi lama. A ty jsi špatnej. A horšího hráče Assassin's Creedu jsem v životě neviděl. Já už úplně vidím, jak se to všechno určitě stane. Nedokážeš vylíst nahoru? Plus. Výborně, jolo. OK. Já nevím proč, ale přijde mi lepší grafika. Nevím, co se změnilo, ale přijde mi lepší grafika od té doby, co jsem to naposled hrál. Výsledný input by neměl být taky špatný. Ne, slez dolů, kámo. Dolů. Šikula. Now recording. Vidíte lavičku? To si pamatuju, musíme najít lavičku. Tady není lavička. God darn it. Jsme v háji. Potřebujeme lavičku. Slez dolů, kámo, plus. A půjdem nenápadně, když si vzpomenu, jak se to dělá. Počkej. OK.
Vůbec nevím, co se stalo, ale... OK, teď nenápadně pozorujem. Jaký mám problém? Mají problém. Tak jednoho zabijem a už nebude problém. Tak to funguje. Trust. It is a difficult route. Would that you could produce weapons with the same skill as you produce excuses. Okay. Právě řekl, že kdyby produkoval stejně jednoduše zbraně, jako produkuje výmluvy, vše by bylo jednoduchý. Já ho možná ani nebudu muset zabít, oni se zabijou sami. Okay. You ask too much. Oni po sobě plivou. OK. A je mrtvej a já nenápadně stojím zády a nic jsem neviděl. Všichni tam koukají a já jsem nenápadný a nekoukám tam jako jediný, což je nejvíc nápadný. Ty kokse, jak ho zhlískal tím mečem. Krev z něj lítá. A i turban mu málem spad. OK, turban mu nespad. Má styl. Ten... Leave the body. Let this be a lesson to the rest of you. Má styl, musíme uznat, že pán v turbanu s bílým závějem a červenou mikinou, bundou, záplatou, whatever is it, má styl. Oh. Počkej, já nevím, co mám dělat. Mám ho zabít? Mně totiž nejde žádný ovládání. Eagle Vision. Zbraň. Jestli nemůžu teď vzpomenout, čím se dělá, potřebuju... Blend the sprint, gentle push. Ty kokso, já jsem špatný. OK, Ečko je horní. Haha, já jsem schovaný. Já mám takový pocit, že ho mám zničit. Ale všichni po mně jdou. Jak slepice po flusu. Takže se půjdeme, přiblížíme se k němu. A ještě by bylo dobrý zjistit, jak se targetuje. OK, tak... Ona... Já vím, že jsem něco prošvih, ale nevím co. Já se modlím, jen se modlím. Nenápadně okolo stráže. Jolo, utečem pryč a zjistíme, co máme dělat. Les nahoru. Ty kokso, ale počkej, to je nějak moc vysoko, kámo. No a kam půjdem teď? To jsme nevymysleli. OK. A teď se spust patroníš. Ne! Tam jsi měl chytit, ty hlupáku, hloupá. O, promiň, kámo. Nenápadně. Hlavně nenápadně. Já mám toho žlutýho zabít prostě. A já ho prostě zabiju a bude klid. Žlutej, pojď sem. Kdybych si vzpomněl, jak se targetuje. Oh, můj bože, jde po mně. Zničím tě. Bum ho. Jednoho zabiju, trust. OK, jsem mrtvej, mám málo životu a jejich moc. Já vím, že se tam pak dá dělat něco, když jsme schovaný, tak s díkou. Ale oni po mně jdou jak slepice po flusu. OK, zabil jsem ho. Výborně. Pokračujeme v příběhu. You pay for this. You and all your kind. Já to hrozně zkazil. Já měl být schovaný ve stínu, přijít k němu a píchnout ho díkou do břicha, nebo tak něco. To si pamatuju, to mi šlo dobře. Ale... Došlo mi to až teď.
A hlavně proč mě furt hledali, když jsem utek úplně pryč? You believe yourself different then. Oh, I am. I serve a far nobler cause than mere profit. Okay. Just like my brothers. Brothers. Ah, but he thinks I act alone. I am but a piece. A man with a part to play. Jestli budeme pokračovat, tak jsme v háji, protože mám jenom jeden život teďkon a jsou tam další dva hlupáci, který mě chtějí sežrat. Good. I look forward to ending their lives as well. Such pride. Všechny zničíme. It will destroy you, child. Já ti dám child. To child. Ten child? Ta child? God damn it. A i pezi. What the heck? To je fetishismus. Space to continue. Myslím, že na space to continue je pozdě, kámo. Just saying. YOLO! Udíkej! Rychle, Gonky, až přemýšlej, kde se schováme. Tady ne, uhni hlupáku. Neválej se! Všichni stráže po nás jdou. Tady ne, já potřebuji někam vylíz, ale tady je. Tady se jim schováme. Ty kokso, that music! To nepřeskočíš? Přeskočíš? Šikula. Počkej, tady vylez nahoru zase. Nahoru, říkám. No. Máš štěstí. OK. Já se potřebuji někde schovat. God damn it. Tak, a teď mám jako čekat jenom. OK, tak budeme čekat chvilku. Musíme počkat, aby jsme se schovali, protože jestli nepočkáme, tak nás zabijou. A až nás zabijou, tak budeme smutný. Rain Italian Zink. Ještě asi máme chvilku, počkáme ještě chvilku, vydržte. Musíme věřit. Jak můj kamarád vždycky říká, you gotta believe. OK, to čekání už trvá dlouho, mám ještě čekat? Já už bych nečekal. OK. Máme to 50 metrů, 40 k našemu cíli. OK, tohle nebyl zrovna nejlepší způsob, jak tam vlíst, ale nevadí. Pokračujeme dál, to je důležitý. You have my gratitude and my respect. Děkuju. Thank you. Jsme kamarádi. Tu máš peří. To je fetiš na peří tohle. Krev mrtvýho na peří. Můžeš čuchat. Jako Toulen se čuchal jeden čas, tak ty můžeš čuchat peří z krví. Počkej, to je z historie. Oni ještě neměli Toulen. To přijde. Jednou bude Toulen. Trust. Fast forwarding memory to a more recent one. OK, zase jsme meditovali. Mám jít za ním? Assassination complete. Target has been eliminated. Return to Al-Mulayalaim. Ještě si nepokecáme. Já jsem si chtěl pokecat, to je můj kamarád. Máme společnou zájem o krvavý peří. Boha jeho, ta hra mě nenechá vůbec nic. Out of the machine, Mr. Miles. Tohle nemám rád, ten doktor je zlej. Miss Stillman is once again insisting I let you rest. OK. Můžu se hejbat, nebo co mám dělat? Mám jít, říkal rest, takže mám jít spát určitě. Myslím, že tohle je můj pokoj. Dveře, otevřete se, děkuju vám. Mám jít spát. Press any button to interact. Uděláme chro, chro, chro. A rádo se probudíme a půjdeme zastřelit, zabít někoho jiného, dalšího, lepšího. A teď to neskazíme, teď to nezdupem. Vonky se jako musí modlit, aby to nezdupal. Opět, znovu. Nebuď mě! Já rád spím. God damn. To mi nedá chvilku pro sebe. Však, co kdybych měl přítelkyni? Dejme tomu, že bych nebyl 4%, měl bych přítelkyni a ty bys mě tady držel zavřenýho jenom kvůli nějaký historii. Where's Lucy? Oh, don't worry, she'll be with us soon enough. So why are you doing all this, Doc? Jo, proč to děláš? What are you hoping to accomplish? You turn the television on lately? Read the newspaper? Proč tu máš židli, kam si... Jsem se káč. Let me sum it up for you.
The world's a mess. It's pathetic, really. You've seen it firsthand yourself. A thousand years between you and your ancestor, and society remains just as barbaric, just as stupid. And your point is... Order, Mr. Co zmieníme. The world needs order. That is what we're working towards, and that... A kdo nastolí pořádek? You expect me to believe you're building a better tomorrow? That's exactly what we're doing. Nobody the human believes race you. Calls out for direction. They want to know why they're here, what they're meant to do. Well, we're going to tell them. And that's once they understand how to live their lives, everything will be better. Better how? An end to all conflicts, large and small. Isn't that what you assassins strive for? Já ho jenom hraju, já si nemám nic společného. Ale být mladší, tak bychom mohli být 4% spolu. Na to si zvykneš. In time. Už můžu jít na křeslo. Já tomu nechci rozumět, chci zabít dalšího šaška. Dobře. Ahoj! Chyběla jsi mi celý 3 měsíce. Hot. Tady nefunguje... Jsi bugla. Bugla. Počkej. Chci vidět... Tohle chci. Dobrý, už může mít. Ples, halo? Tak jo. Pokochali jsme se a teď jdem zas někoho ukázat mu jinou cestu, jak žít. Po smrtném životě, také. Continue load latest memory. Load latest. Selecting the hidden blade during fight will allow you to quickly dispatch an enemy you've thrown to the ground. Já si musím zjistit, jak se startituje, to si nemůžu vzpomenout na to. You've done well, Altair. Je, starý káma. To je ten pán starý, co nás chtěl zabít. Dvakrát. Tamir spoke as if he knew you well. He implied my work had a larger meaning. Significance comes not from a single act. Okay. The context within which it is performed. The consequences born of it. Then is there more I need to know? As you wish. Altair, your greatest failure was born of knowing too much. Vážně? If I choose to withhold information, it is only to ensure you do not make the same mistake a second time. Dobře. No, you don't. And it will remain this way until you've learned your lesson. Sakra, on mě zná víc jak já sám sebe. And as such, I restore a rank and will return a piece of your equipment. Go now, either to Akka or Jerusalem. Dobře. Ale starče, mám rád příběhy. Fakt mám rád příběhy. Pohádky, na dobrou noc, příběhy životů, z života. Hlavně ty smutný, když se lidem nedaří, ty mám obzvlášť rád a pak se jim smát, a.k.a. zpovědnice. Ale ty mluvíš prostě moc. Short Blade. Ty bych si pamatoval, jak se to zase dělá. Aha, já předtím neměl Short Blade. Musíme jít na Courtyard. Courtyard. Pánové, oh můj bože. Altair, my students do not fully understand what it is to wield the blade. Dobře. Perhaps you could show them what you know. Jasně, že je to naučím. Sám nevím, co mám dělat. Kadémy. Fkem. Počkej, press and hold tlačítko 1, co je teď tlačítko 1, god damn it, kdo si to má furt pamatovat? Oh! Kámo, ty jsi zdrogovaný. Mám používat 2 tlačítka a používám jenom 1, počítá se to? Ale já ho zničím, když budu chtít. Tlačítko 0, co je tlačítko 0? Počkej, zjišťuju, co je tlačítko 0, kámo, protože si to nepamatuju. Hloupá. OK, očividně...
Super form. OK, tohle je silný úder. A tohle je slabý úder. A když ho vidím, že se chystá na útok, tak mám zmášnu tlačítko 0 na protiútok. Co je tlačítko 0, goddammit? Bože, tohle nikdy neskončí, co? Počkej. OK. I am busy, you understand. Tak jdem pryč. Musíme zjistit, co je tlačítko 0. Combo kill counter attack. Exit tutorial. Ano! Jsem busy. A nerozumíš. Tlačítko 0. Štfu. Tak se nějak přehazujou zbraně ještě. To si taky pamatuju. Nevím jak. Jo, takhle, jasně. Tohle je ten blade, jak jsem o něm mluvil. Takhle jdete. Máte připravený blade. Targetete. Přijete ze zadu a uděláte. BOOM! A je mrtvej. A pak tu máme meč. To je meč. Tohle je... Takhle spadnete dolů, výborně. Tohle je dýka. OK, dýka je fajn. A tohle je pěst. Vím, že tohle asi budu litovat, ale chci vidět, co dělá dýka. Počkej. OK, tohle jsem dodrbal, já vím, omlouvám se. A já nevidím rozdíl mezi tou dýkou a touhle dýkou. Tahle je malá, to fakt je ten... Skoč. Skoč dolů, goddammit. Sorry, nezabije mě. OK, jsem mrtvej. Pane bože, já jsem s váma, pánové. OK. O můj bože, já musím utíct. Počkej, jak si utíct, uhněte mi, pánové. Těšilo mě. Uteč, nebojuj! Přestaň bojovat, goddammit! Můžete mě prostě zabít. Já na to kašlu, zabte mě. Já vím, že nebyl dobrý nápad jít do něj. Ale já jsem věřil, že to je můj nejlepší úsudek. Prosím mě resni. Ne! Gonkiáš, ty jsi taká lama. OK. Výborně. On zas bude chtít, abych s ním šel dělat blbosti. OK. Zkusíme najít tlačítko 0. Doufám, že jdou změnit zbraně, to by bylo fajn. Nechápu tu čtvrtou. Vím, že ta dýka, ta co mám prostě v rukávu, tak to přijde k někomu a zabije to. Ale press tlačítko 1. Press and hold. To bylo ono? Perfect. OK. Počkej, já musím počkat, až bude útočit. A tak? Aha, už vím, jak se dělá counter, vím, jak je tlačítko 1. Tohle měl být counter. Tohle je counter! Oh, Gonkiáš, ty fucking genius! Gonkiáš na to přišel mu. Bum ho! Tak ne, skoro na to přišel. Musíte zmáčnout včas. That's my students. How we all should fight. Slyšeli jste? Měli by všichni bojovat jako Gonkiáš. Zabíjet svoje a tak. OK. Jsem busy, neotravuj. Už nikoho nemusím zabíjet, konečně. A vím, jak se dělá counter a tak. Všichni jsme se naučili novou věc a jsme moudřejší a spokojenější a hezčí. WTF? Počkej. Combat lock. Questy. Tap. Altair. Two Kingdom. To mají mít vážně pěšky? Máme tady koně, ne? Někde. Halo? Máme koně? Nebo nemáme koně? Pum. Tamhle je totiž... Počkej, my máme nějaký úkol teď. Speak with Bulwer in Jeruzalém. Objektiv. Myslím, že tam máme další úkol.
Optional objective. Ty nechci vidět. Legend. Interrogation. My se potřebujeme bavit s tam těma šášama. Já myslím, že tam má být nějaký rychlej portál, a očividně asi není. 400 metrů musíme uběhnout, to dáme. My jsme trénovaní asasini, takže umíme i běhat. Not even kidding, vážně, umíme dobře běhat. Skoč do toho. Whee! Pum! Konkyáš je pán. Pum! Konkyáš je pán. Umí skákat a rád skáče. Tum, tum, dong, dang, dong. Skáče. Konkyáš rád skáče. Potřebujeme se dostat z tý hory, kat. Jesus. Jesus Christu. Uhněte, hlupáci. Jesus. What the hell? OK, který kůň je můj? Doufám, že jsem žádnýho neukradl, protože to by asi byl... Ty kokso, ten je rychlej! Máme rychlýho koně. Konkyáš má rychlýho koně. Počkej, zatoč, dobrý. Přeskoč! Ups. Zabrzdi. Šikula! Stejný kůň tenhle. Ten se mi líbí. Černý máme rádi. Tohle znělo rasisticky. Vlastně ne, černý máme rádi, to není rasistický. Heja. Doufám, že nás někam posune, protože to bliká, tak je to asi důležitý. Ty kokso! OK, 50 metrů, 30, 20, to je ono. Zůstaň, koníku. OK! Zvládli jsme to, jsme tu. OK, stráži nás odhalili. Máme jít line of sight. What the heck? Konkyáš je... Tunk. Já vím, že bych neměl jít na koni, protože o nás vědí, ale... Jolo? Halo? Tamhle nahoře už jsme byli? Počkej, mapa. Jo. Altair, Tumasiav. My asi musíme tedy ty. Máme jít do Jeruzaléma vlastně. Tak půjdeme do Jeruzaléma a cestou objevíme ty věci. Takže tě potřebuju, kámo. Nakonec stejně budeme kamarádi. A hlavně nenápadně. Heja! Ne, nalez nahoru. A běž. Heja! Teď nenápadně. Blend. Dobrý, a můžeme běžet. Heja. Jsme na správné cestě? Teď doleva, musíme doleva, halo? Dobrý. Vidí o nás. Už o nás nevědí. Dobrý. Žijem jsme naživu a jsme v pohodě. Oni nás všechny chtějí poznat. That's not fair. Checkpoint reached, výborně. Mám pocit, že tady jsme byli v minulých epizodách. Tam dojedeme na to rozcestí. Jo, tady je rozcestí a tam je ta skála. Ne? Ne, a tam. OK, jdou po nás. Musíme se jich zbavit. To nebylo zrovna nejmoudřejší rozhodnutí tady z toho. Počkej. Counter, vidíte, co nás naučili? Dat slow mod. OK, jsme mrtví. Teď se mě zahodí. Ježi, proč padáš? Vždyť se tě sotva dotknul. Pum ho. Počkej. Not fun. Tohle není not fun. Tak pojďte. Bože můj, on mě propích celýho. Ty kokso, ale měl jsem to. Nenápadně? Ještě dva, ale mám poslední život. Nesmíme umřít. Ne. Ještě jeden. Neutíkej. Yes. Nic si neviděla, ženská bláznivá.
Nic si nevěděla, ti říkám. Tady jdem rovně. A ty schovej zbraň. Tunk, tunk, tunk. A hned je nám líp. Podívejte, jak si krásně kuň cupitá. A tunk, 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 tunk. Všechno je... Jsme mrtví. Uměte. Uměte, uměte, uměte. Počkej. Počkej tady, koníku, OK? My se potřebujeme dostat nahoru, počkej. Bavíme se... Ty stráže? Tamhle jsi ty druhý. Ne, ty druhý, tamhle přede mnou je. Přesně ty. A nenápadně ji propíchnem. Tak, teď se ukáže, jestli Gonky až něco umí. Enemy down! Jdeš nahoru, kávo. Tohle je jiný parkour. A Gonky až už to dává. OK. Skoro to dává. Počkej, tady doprava, tady doprava, tady doprava. Tum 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 tum. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Tu tu tu. OK, OK, OK. Ale mám z toho radost, mám z toho radost. Ničit mrzáky je fajn. Deagle Eye, teď synchronize. Taková krásná krajina. Úžasné je všechno. Všichni se mají rádi. A všichni jsou i překvapivě spokojeni. A teď Gonkyáš, když už se porozhlédl po krajině, tak skočí do košíku se slámou. Tak jo. Nemůžu teď. Ne, oni nás vidějí. My potřebujeme pro koně si dojít. Dobrý, jsme v pohodě. Nechte mi ho koně, oni mi ho málem ukradli a prodali. Hrozný hadi tohle. Jdem dobře? Počkej. Damaskus, to mi připomíná nějaký prací prostředek. Tady jdeme rovně. Jo. Jdeme dobře, jdeme dobře. Já vím, že tohle může být nudný, ale co mi říkal Aragéláš, jinak zdravím Aragéláš, ahoj Aragéláš, pokud sleduješ, tak mi říkal, že stejně postupně budeš muset všechny pozbírat. Tudíž jdeme špatně, by the way. Počkej, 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 počkej. My potřebujeme úplně jinudy. Ne, proč něj furt lezeš? Haló? Kdybych šel tam rovně, tak tam je to celý nějaký zavřený. My potřebujeme do Jeruzaléma. Jeruzalém byl vždycky dobrá věc. A tady potřebujeme doprava. Dismount, ne. Stop him, no. Už má ze svědi. Ty kokso, já se chci dostat dolů někudy. Ty koník do nás taky. Ten taky na nás kašle furt boura. Tady je cesta. Dobře, Gonkyáš, našli jsme to. Jde po nás celý tady všichni, ale jsme spokojení. Uhni. Teď kudy. Relativně jdu dobře. V podstatě jdu dobře. To je dobrý znamení, jdeme dobře. Teda nejdem úplně dobře, ale jsme na dobré cestě. Aby jsme to specifikovali správně. My potřebujeme tam někam dolů. Umí skákat? Já doufám, že... Ne, na koně si skoč, ale jestli kůň umí skákat. Šikula kůň. OK, a teď trošku doprava a tamhle nahoru. Bože můj, přestaň bourat do všeho. Mám tě rád, jsi rychlej kůň, ale moc bouráš, kámo. Interestiana fight? Teď jdem dobře, že jo? Každé dobře, poprvé v životě. In my life. Jdeme dobře, to je dobré znamení. Doufám, že tyhle nás mají rádi, protože jestli ne, tak jsme mrtví. A my už budeme moc minut mít. My už jsme na 30 minutách, delší to být nemůže, zase bych to renderoval 68 milionů hodin. Haló? Checkpoint reach, OK. Tudíž, já se tu s vámi rozloučím, já moc krát děkuji za sledování. Doufám, že se vám to líbilo a pokud ano, a pokud se vám líbilo i to, že jsme na něco přišli sami, bez rad a bez obzvláště velkých failů, tak dejte like. Nezapomeňte se podívat na Facebook, na facebook.com/gonkylp,
nebo na Twitter na twitter.com/letsplayer, tak též mě naleznete na YouTube na youtube.com/kcz. A asi je důležitý zmíním, že docela relativně často streamuji na adrese twitch.tv/x, je všechno, samozřejmě vidíte na obrazovce a vidíte to i v popisku videa. Tohle už bude pro všechno, opravdu všechno, ještě jednou mnohokrát děkuji za sledování a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a ahoj.